Dosyć. Tak maminka, mamka to rozdzieli, jo? Tak, podejdźcie się. To jest Ceci. Tato. Ty to, ty to položimy. Počkej. To je od Lukaška. Tak dej Lukaškovi na Lukašku. Kde moje? Počkej. No, rozbal si dareček. A si to? To je od Strejdy. Čejko. Čejko, tady má. Co to je? Je daleko, dej. A tady je od Tety. Tady jsem od Tety. Tu máš. O. Tady máš. Tady je od Lukaška. Kde máte? Tady má Strejda. Tak Strejda. Hejno, tu máš. Co to je? Tady má Strejda. To je Tejko. To je od Lukaška. To je od Lukaška. No. Kde máte? Kde máte? No, Lukáš, zkusíme najít. Tady má Lukášek. Tady Lukášek. Máte to je! Máte to je! Máte to je! Máte to je! No, to máš, máš do školky. Tak a jedeš. A tam máš ještě něco uvnitř, ještě se můžeš podívat. Co to máš, Bajo? A tu máš ještě dareček. A ty máš uvnitř kufříčku, máš něco ještě. To je no, tady je tvoje. Tak a tady máte vy takový společný. To máte teď společný. Tak. Tady má. Co to je? To je. Vaše. Ty máte teď si dávat.